Rožnov už po druhé vydává kalendář s historickými fotografiemi města. Jsou to opět fotografie, které vychází z publikace Milana Hambalka, Vojtěcha Bajera, Daniela Drápaly, zapomenutá zákoutí, které představují Rožnov tak, jak kdysi dávno existoval, dnes už je mnohde zapomenutý. To znamená fotografie z 20. a 30. let minulého století. Zobrazeno je tady 14 fotografií z různých částí Rožnova. Loni byly vytištěny 300 kalendářů a ty byly brzy rozprodány. Kalendář jsme vydali v nákladu tisíce kusů, tak věříme, že uspokojíme poža na vánoční dárky i na památku od všech rožnovanou, případně také od návštěvníků a pod Radoštěm. No a samozřejmě, že ten kalendář je k dispozici nejen v turistickém informačním centru města, ale také ve vybraných knihkupectvích. Od prvního dne je o nový kalendář města zájem. Měla jsem loňský i předloňský a velmi se nám líbil a koupíme si ho pro sebe. Kalendář už je v prodeji, stojí 95 korun a je o něj velký zájem jako minulý rok. Lidé se ho u nás můžou zakoupit každý den od půl deváté do 17. hodiny a o víkendu od 9. do 12. Na snímcích je tentokrát zachycena například severní část náměstí, kdy zde sídlili významní podnikatelé. Fotografie nabízejí i pohled na splav u aeroplánu, kam chodili rožnované za odpočinkem nebo první sochu prezidenta Tomáše Garika Masaryka v centru města.